Krásný den přeji po druhé u dalšího dílu série Co všechno ve školních osnovách chybí a není a jaké témata. A dnešním tématem je komunikace. Komunikace je téma, které samozřejmě se učíme. Učíme se, nevím jestli na základní škole, určitě asi taky už něco, ale na střední i na vysoké škole jsme měli komunikaci, učili jsme se o asertivním chování, učili jsme se, jak vyjednat reklamaci, jak komunikovat s lidma slušně a tak dále. Ale jedna velká oblast, co se týká komunikace, nám chybí. A už strašně dlouho se hovoří o takzvané telepatii. Někteří i dnes, ještě stále i dnes, mají pocit, že to je výmysl, že to je žblef, že to je blbost. Ale já už se, jsem se sama milionkrát přesvědčila, že to je určitá schopnost, která buď v lidech spí, anebo ji mají probuzenou, více či méně. Každopádně se můžeme shodnout na tom, že alespoň jednou v životě se každému z nás stalo, že jsme na někoho mysleli a on se nám ozval, buď nám napsal SMS-ku, nebo nám zavolal, nebo za námi přijel. A to je vlastně forma té telepatie, kterou máme vlastně v těch svých genech nebo kořenech, my všichni. A my víme, že vlastně některé zvířata, třeba delfíni, komunikují telepatii naprosto přirozeně, naprosto normálně. Tím chci říct, že kdybychom si uvědomili, že máme tu sílu v sobě a tu možnost hovořit spolu telepaticky, tak bychom si museli hodně rozmyslet, co vlastně máme v té mysli, co hovoříme tou myslí a nejenom ústy, nejenom vlastně tím zvukovým projevem. Takže proto u nás na této planetě není telepatie mezi lidmi natolik rozvinutá, protože kdybychom věděli, co si navzájem o sobě myslíme, co si říkáme v duchu, tak bychom asi neměli kolem sebe skoro žádné lidi, nebo většina lidí by kolem sebe vůbec žádný lidi neměli a asi bychom každý měli nějakou svoji oddělenou jednotku, nebo já nevím. Každopádně je třeba pracovat na tom, co si myslíme v hlavě o druhých lidech, nebo co si říkáme, když třeba nám někdo něco řekne. A vlastně odstraňovat to negativní z té mysli, z té naší podvědomé komunikace a vyčistit to, nahradit to nějakým tím pozitivním, přejícným a čistým komunikováním. A vidíte, že se začnou jakoby i tady v tom směru jako dít takové malé zázraky, protože začne se vlastně ta schopnost té telepatie trošičku třeba posilovat tím, že umíme vlastně v té mysli mít jenom to, co tam chceme mít, protože oni ty myšlenky různě přicházejí, ale my jim nemusíme věnovat třeba pozornost a tím vlastně cvičíme tu mysl a tu vlastně komunikaci vnitřní. Takže vlastně je to další téma, které vlastně jsme se neučili, které bylo nám utajeno, že existuje nějaká komunikace jenom mysli, jenom přenosová komunikace, mi se zda stává často a stává se to čím dál častěji, že pokud na někoho myslím, tak třeba se ozve, anebo už jenom vlastně myslím a ten člověk ví, že jsem na něho myslela, že kolikrát třeba nejsem schopná odepsat na SMS-ku, ale ten, nebo určití lidé prostě ví, že jsem jim poslala nějak jako tu myšlenku svoji, že vím o nich. A tím chci tedy navázat na to, že je to opravdu o tom si uvědomit a plně si přiznat, co v té mysli o těch druhých lidech máme, co si říkáme, aniž bychom to řekli nahlas. Jak čistí jsme, jak dokážeme vlastně pravdivě komunikovat i slovy, i to, co si vlastně v pozadí myslíme. Často je to kontra, často je to právě opak toho, vlastně, co si opravdu myslíme a toho, co opravdu řekneme. A pokud to není v harmonii, tak potom vlastně takovou komunikaci dostáváme i od ostatních. Samozřejmě, že ne všechno je nějaké si zrcadlení, ne všechno můžeme považovat za to, že jak jsem já, tak si ty,
vlastně je to taky o tom, že máme nějaké hranice a třeba už to potom nedovolujeme ostatním, aby tak s námi komunikovali nebo aby se k nám takhle chovali. Takže samozřejmě s čistým svědomím, s čistým srdcem komunikujme nejenom slovně, ale taky tou myslí. A někdy je lepší odstranit spoustu těch, nebo neodstranit ty myšlenky, to asi nevím, jestli se jde, ale nechat je prostě být, nechat je plavat. Třeba často nám vyleze, no tak takhle bych to nikdy nedělala, to je spoustu věcí, které bych takhle nikdy nedělala. Ale prostě to se mi to tam objeví a nechám to odejít a pomyslím si, ale teď ona je jiná, teď ona to tak má a je to tak pro ní dobře. A prostě vždycky si to takhle jako srovnat si tu myšlenku a uvidíte, že když vy takhle budete komunikovat se svými dětmi, se svou rodinou, se svými přáteli, tak oni potom takhle začnou komunikovat i s vámi. A ti, kteří na to nemají takhle s vámi komunikovat takhle pravdivě, takhle otevřeně, takhle s láskou ze srdce, čistě, tak odcházejí a vyhledávají právě tu komunikaci, na kterou jsou zvyklí, nebo na tu komunikaci, na jejíž úrovni vlastně to je. Takže se nebojme a nenechme se zastrašit tím, že nikomu se naše komunikace nebude líbit. Každý vlastně komunikujeme a tak, jak jsme na to připraveni. Takže komunikace je téma, které je ještě hodně neprobrané a které určitě otvírejte i doma s dětmi. Ať si čistí mysl, ať víme, co si myslíme a ať taky vždycky máme tu myšlenku toho, že to, co si myslíme, to také vlastně se nám děje, to se zmocňuje. Tak mějte hezký den a komunikujte srdíčkem.